Na pracovně, kterou si ukážeme za moment, jenom jsem vám chtěla teda říct, že kdo jsem, kdybyste mě náhodou neznali, tak já jsem Verča a zajímám se o zdravý životní styl, o zdravé cvičení, vaření, vytváření nějakých receptů nebo upravování i si nějakých receptů na zdravější verze. Samozřejmě se snažím vždycky podle sebe, jako každý snad. No, ale určitě tady najdete spoustu inspirací na zdravý životní styl, na trošku toho fitnessáctví, na nějakou inspiraci i co se týče oblečení, co se týče zdravých potravin, co se týče i nějakých inspo home, takže si myslím, že super. Doufám, že se vám toto video bude líbit a já vás teda u něho ještě jednou vítám. Sluníčka, tak. Ale řekneme si teda, co nás čeká a nemine dneska. Je dneska 27. února, jak už jste tady mohli vidět. Ano a řekneme si teda, co nás dneska čeká. No, takže já už jsem vstala, už jsem se najedla, mohli jste vidět. Měla jsem jenom ovesnou kaši, kterou dělám si často. Můžete ji vidět snad v každém mém vlogu, protože ať už ji nejím na snídaní, tak ji opravdu jím na svačinu nebo i na večeři klidně. Je to taková moje ňaminka, která mě vždycky zachrání, že má něco chuť. Takže určitě se můžete podívat i v jiných mých vlozích, tam určitě najdete inspiraci, jak ji udělat, jak si ji dělám, tu nejlepší z nejlepších. No, každopádně. Dneska, včera večer jsem našla vlastně sběrné místo, kde tady vlastně je pomoc Ukrajině. Určitě víme, co se všichni, co se děje. Nechci to rozebírat, nezdílím to ani u sebe na Instagramu, nebudu to rozebírat ani tady, ani svůj postoj k tomu. Jenom jsem chtěla říct, že je sbírka, protože tam půjdeme něco odnést, já jsem něco nachystala, tak vám to dám do prostřihu. A opravdu si myslím, že zase někteří lidi si nezaslouží, co se děje, takže by ta pomoc měla přistát od nás, když my se tady máme tak dobře. Víc to rozvádět nebudu, nechci nikoho stresovat a určitě si myslím, že všichni víme, co se děje. Tak, takže my zaneseme tu sbírku, mohli jste ji i vidět, já jsem to sdílela, kde to vlastně, tady ve skautském středisku na TG Masaryka. No a určitě si dneska zacvičíme, uděláme si nějakých pár zdravých receptů dnes, během dneška a zítřka. Samozřejmě zítra vám zase povím, co teda budeme zase dělat zítra. Dneska nás ale čeká full body, protože ho mám v sobotu a právě že včera jsem se necítila moc dobře, takže jsem si to nechala na dnešek a přítel ještě spí, už je 10 hodin, takže jemu půjdu ho zbudit a proto mluvím tak trošku potichu. A ukážeme si teda tu novou pracovnu, jak to dopadlo. Sluníčka, já teď musím ještě dodělat rychle fotky na spolupráci, protože se mi slíbila poslat už předevčírem a včera mi bylo špatně hrozně, takže já si jenom dostahuju, dodělám, doupravím a pošlu je, protože oni potřebují být bez filtru, oni si dávají svůj filtr, nebo tam pošlu i s filtrem, i bez filtru, aby si vybrali. No a potom už si půjdeme dělat oběd, přijdeli snídaní a už půjdeme něco vymýšlet. Tak sluníčka, my jsme se rozhodli, že teda teďka to tam zavezem rychle a potom pojedeme, potom uvaříme oběd. No já vám potom natočím tu pracovnu, ještě to musím trošku douklízet, ještě některé věci schovat, papíry a tak. No a potom si uděláme oběd a rozhodla jsem se, že teda uděláme bramborové placky, ale v horkovzdušné fritéze, tak uvidíme, jak to dopadne. Je strašně
krásně dneska a my jsme teda zanesli, co jsme měli, co jsme mohli a jsme se zase k potřebným, kteří to teda potřebují. No a teď se budeme teda projít, jsme jako ve Frýdku, takže se projdeme domů, protože jsem myslela, že přítel nebude chtít jít pěšky, tak jsme se měli autobusem, jako až zase tolik toho nebylo, tam byly taky ročníky, takže toho, bylo to takové lehčí. No a jdem se podívat, kde je na jedno místo, protože tam potom bude překvapko, které vám sdělím asi až za pár měsíců, teda snad. No a mezi tím se budeme projít a uvidíme. Už jsme doma? Už jsme doma? Už jdeme ven? No jo. První patro. Takhle nějak to vypadá, když vyčesáváte svého pesana. A teď si vemte, že je doba 4 měsíce, jo? Co budeme dělat, až bude mít tak 8, až bude velká? Tak to bude úplně vtipné, no, já to jdu pozbírat. Sluníčko, tak jdem si dát ty bramboráky. Já tady mám teda nastruhané a naškrabané brambory. Tu mám majoránku, tu mám ještě majoránku, černý pepř. Tu mám cibulku, to já tam dávám na drobno, to mám ráda. Tady mám spoustu česneku, to máme rádi, tu je sůl. Ještě mlíko tam dám trošku na zemění a dám tam na zahoštění hrášku, kterou už vám ukazovala snad milionkrát ve vlozích. A jdem na to úplně jednoduše, to pěkně zamícháme dohromady a uvidíme, co to teda udělá v té horkovzdušné fritéze. Tak sluníčko, ještě vajíčka bychom tam mohli dát, aby nám to drželo, že jo? A mám tady kilo brambor, no a na kilo brambor dáme 3 vajíčka, M-ko. Uvidíme, snad to bude stačit. Sluníčka, já jsem si teda vystřihla zase ten kruh, nebo vyřízla pečící papír a tady chlupy. Tak, a to už máme teda hotové a jdem na to. Dala jsem tam ještě hrášku, ono se to nenahrálo, sluníčko, jo, takže je to zahuštěné hráškou, tady to vidíme. Kokina! Kokina, malá! Špadla jsem na tebe, malé. Špadla? Minunkem. Jezus Maria Ňamana? Omg. Tak to je topiček toto. Ňamka. No, museli jsme rožnou. Jak se to dělá? No. Ne, já. Ty makra ještě toho, ale teď jsem ještě udělala k tomu salát a ukážu vám to, co tam jsem dala všechno. Sluníčka, já jsem tady dala špenát, ten ráda používám právě místo salátu. Dala jsem brokolici, dala jsem papriku, prostě to, co máme doma. No a ještě dospod jako první jsem nasypala teda porek. Porek, nemám jarní cibulku, nechtěla jsem dávat normální, to je taková těžká. No a tady jsem dělala zálivku, ještě to pořádně zamíchám a je tam vlastně 26 gramů hořčice, 23 gramů medu. Jenom to zamíchám pořádně dohromady, aby to bylo takové spíš tekoucí, ono se to právě tím, jak se to míchá, hezky rozředí. A máme zálivku, jenom tak jednoduše, ňamka. Já jsem chtěla říct, že ještě se dodělá tady tenhle ten placek a dám potom mezi placky nastrouhaný sýr, mám aj dám 30, aby tam byly taky nějaké bílkoviny, protože to má hodně bílkovin ten sýr, tak ať to máme i, ať to má všechny hodnoty, které potřebujeme. Menka, maka, maka. Musím se za toho dostat. Tak koukejte, jak máme krásnou pracovnu. Ještě to není úplně jako ready, ale už se to všecko pěkně tady dává dokupy. Jedu pro vás napsat ty makra, mám to všecko sepsané, vypočítat hezky a potom vám ukážu, jakou mám asi velkou porci. Když bude velká, mám hlad. Dobré, děcka, tohle to musíte zkusit. Mě to teda z trouby dřív jako moc nechutnalo, ale to z té fritesy horkovzdušné, je to fakt úplně mega ňom. Každý, jak jsme si to dala ten sýr.
Tak je to úplně vynikající a ten salát, bože, ňamka. Sluníčka, my teda půjdeme, máme v plánu jako dneska uklízet, ale ještě předtím jdeme ven na velkou procházku, jdeme kolem řeky se projít s Kyrou, dokud nám nezajde sluníčko úplně, abychom nebyli pod tmě. No a Davíčo ještě pro kokýnka a vyražíme. Jsi šťastná? No honem pojď. No honem, kde je tata? Kde je paníček? No já nic nemám. Kyro, dívej, co mám. Kyro, hele, co mám. Kyrusan. I u nás ve městě máme místa, která jsou krásná, tak. A je to fajn se tady projít čerstvý vzduch té vody. A na Olešnou je to ještě pořád daleko pro ní, takže ještě máme čas. Ježišmarja, ahoj! No, a tak trošku trénujeme, dali jsme si velkou procházku. A chtěla jsem jenom říct, že vám to dopomůžu. Jo, chtěla jsem vám jenom říct, že jsem si zapomněla nandat ráno fitbitky, hodinky, takže nevím, kolik mám kroku, ale podle přítele jsme dneska chodili tak nějak spolu stejně, plus minus, mám asi delší kroky, no, ale mělo 9000 kroků a to bylo asi před 2 hodinami a teď jdeme vlastně na velkou procházku, tak si myslím, že těch 15 by dneska být mohlo, asi cca. Sluníčka, a to je teda ten kabátek, který jsem vám ukazovala, je fajný, má takovou fajnou podšívku. A tady mám nové botičky. Krásné. Tak. Tak a čajočka úplně, he? Sluníčka, musíme skočit do Tyska, protože nám došel toaletní papír. Tak jako já vždycky mám za sebe plno toaletního papíru, tak normálně nemám. Hrozné. Tak my jdeme. Honem rychle. Sluníčka, my jsme byli teda v Tesku. Přesně hlavně pro toaleťák, protože byl vlastně jenom v Rossmannu v akci a Rossmann je otevřený dneska už jenom v Tesku, takže jsme zašli tam. No a pořádně jsme vyběhali Kyru, takže paráda. No ale v Rossmannu jsme teda koupili toaleťáky. Jasně, jeden určitě nestačí pro jistotu, protože abychom se poučili zase, že jo? Já vždycky mám za sebe toaleťák a najednou říkám, lásko, došel toaleťák a on, no on není, a já, jak není, no není, aha. Aha. Proč nebyl jsi venku, papalesi? Co děláš? Ty divoké vajce malé. Tak, ale co jsme teda koupili? Samozřejmě v Rossmannu jsme nemohli odejít bez našich milovaných tyčinek, jak jinak. A byli jsme v Tesku. V Tesku mamce kupuju tady tyhle ty voňky do auta. Oni voní jak žvikačky, fakt úplně nádherně voní. Oni stojí 12 korun jenom, jo? Ale fakt voní strašně krásně. Já mám přímo i tyhle ty bubblegum do vysavače. Potom přítel si koupil housky, mají tam nějaké v akci s jahlama, ale já si myslím, že budou dobré. Potom jsme koupili samozřejmě špenát. Tak. A koupili jsme rajčátka, protože byli v akci jenom. No a přítel měl chuť na marcipán. Marcipán, tak jsme vzali tohle a vypadá to, že tam asi není lepek, tak si tam asi kousek taky dám, proč ne, že jo, po cvičení ty rychlé cukry, třeba mě to nezabije, ale jako ani tu nemají nějaké, radši tu nejsou ani tabulky, jo, takže asi tak, no, tolik Eček, tady jako napsané, já vám to přečtu, jo. Uvedená barviva mohou nepříznivě ovlivňovat činnost a pozornost dětí. Tak to bych si měla rada asi před cvičením, a ne po. Dobrá. A to je všechno, my jinak všechno máme doma, takže jsme chtěli hlavně zeleninu, protože jsem si dal nějaké pečivo. Já si dám teď před cvičením s kávou tady tu svoji tyčinku, mám na ní teďka. A
na večeři asi udělám čočku a ještě uvidím, jak ji udělám. Polívku asi ne, ale spíš něco na nějaký indický způsob si myslím, že by mohlo být dobré. Já jsem teda docvičila a jsem pekáočko. Jako dneska pro mě byl strašně těžký trénink, náročný, jelikož, jo, nic nevidím teď hlavně, jelikož já to mám dostat za 2 dny a opravdu jsem se necítila úplně 2x, ale jsem ráda, že jsem se zacvičila, teď jsem zase nakopnutá a myslím si, že super, že jsem zase protáhla ty svaly, které právě byly takové natažené, ochablé a bylo to potřeba, protože včera jsem hodně odpočívala. No a chtěla jsem vám jenom říct tady o tom Green Trio, nevím, jestli jsem to ukazovala v minulém vlogu, ale tohle to jsou vlastně 3 zelené rostlinky, spirulína, chlorela a zelený ječmen, které jsou dobré jak na trávení, tak samozřejmě na imunitní systém, na funkci srdce, funkci cév, mozku, všeho, co? Já se mi srandu totiž, jsem se přeřekla. No, na všechno, fakt tohle je úplně skvělé, obsahuje to spoustu vitaminů, minerálu a v určitém množství to i tělo nějak detoxikuje, jakoby od nějakých špatných látek, ne samozřejmě nedělá tu přehnanou detoxikaci, to vůbec ne, je to normálně místo vitaminů, jenom je to přírodní všechno, takže za to jsem strašně ráda, dlouho jsem furt vymýšlela, že si to koupím, konečně jsem se k tomu dostala a koupila si to, samozřejmě už to mám doma 4 dny, ještě jsem to neotevřela, dívejte se, jak já jsem líná normálně, takže teďka díky tomu, že já natačím pro vás vlogy a tak a i mám doma uklizené, mám navařené zdravě, zacvičené, normálně fakt vy mě motivujete tak, jako já se snažím motivovat vás, Sluníčka. Moc vám děkuju za to, že se fakt koukáte, je to pro mě hodně, hodně důležité, jsem fakt za to strašně ráda, šťastná, moc krát vám děkuju, protože vy jste ty hvězdy, které fakt dělají tady tohleto, co dělám. A tohleto je taky hvězda, takže jdem si to dát a jdem uvařit konečně dobré jídlo. Jdu uvařit takovou veganskou specialitu a udělám vlastně čočkový dali, nebo tak nějak se to jmenuje, normálně vlastně jak v indické restauraci byste si to taky dali, oni to tam normálně dělají takhle a já to jdu vyzkoušet. Trošku jsem si poupravila recept, abych to měla takového podle toho, co mám doma samozřejmě a jdem to vyzkoušet. Určitě vám natočím recept a namluvím vám ho, protože si myslím, že to bude docela sranda a měla by to chutnalo dobře. Tak a já si dodat po cvičení pěkně tady tohleto nezdravé, nechutné ňamko. A jsem zvědavá, jestli to je fakt bez lepku, jako oni tam ty alergeny píšou právě, že jsou napsané všechny, takže tam by mělo být jenom mléko. Jamka. Tohle je Sluníčka všechno, co jdeme mám. Takže, co na to budeme potřebovat? Potřebujeme samozřejmě červenou čočku, rajčatkový protlak, potřebujeme sůl, papriku, mrkev, které si nakrajíme na kostičky a mrkev si nastrouhám, olivový olej, větší cibuli, mám malinké, asi 4 stroužky česneku, kurkumu, kmín, mlety a mletý černý pepř. Mám tady baby špenát, který do toho zamíchám, když je otevřený, no a naliju tam coconut milk. Ano, kokosové mléko tam naliju, mám tady tohle. Tohle všechno díky bohu mám doma, takže použiju, co mám a jdeme na to.
Sluníčka, nachystala jsem si nějakou větší pánev a dala jsem si tam teda olivový olej, tak nějak přiměřeně, a nakrala jsem si cibulku nadrobno. Dala jsem tam kurkumu, sůl a pepř, hezky, tak nějak přiměřeně, aby to bylo chutné. No, dala jsem tam rajský protlak a česnek prolisovaný, nakrájela jsem si papriku na kostičky a dala jsem jí tam. No, potom jsem tam dala ještě teda mrkev a tu jsem si nastrouhala na strouhadla, my to tak máme nejraději a přijde mi, že je rychle měkká a taková fakt úplně jemná. No, potom jsem tam dala 700 ml vody a chtěla jsem tam dát zeleninový vývar, jenomže jsem ho neměla, nechtěla jsem ji vařit, takže jsem tam dala bujon bio z DMK, potom jsem tam dala teda červenou čočku sušenou 200 gramů, no a nechala jsem to akorát probublat pořádně, povařit, aby ta čočka pěkně nasála, tak jsem to podusila hezky, jsem to zamíchala, aby se to náhodou nepřipálilo, ale moc pěkně se to vařilo. No a nakonec na zjemnění jsem tam dala kokosové mléko a špenát. Bylo to strašně dobručké. Pěkně jsem ho tam zamíchala opatrně, aby to nebylo všude, ale můžete si všimnout, že už to všude je. Nechala jsem to ještě podusit hezky. No a tady máme hotovo. Myslím si, že úplně ňaminka a dobrou chuť. Sluníčka, tak tohle je totální pecička ňaminková. Fakt, normálně, to byste nepochopili. Zkuste to, je to rychlé, zdravé, za pár kaček a za pár minut hotové. A z rýží úplně pecka. Hutné, výživné, plno vlákniny, proteiny, sacharidy. I nějaké ty tuky tam jsou, je to samozřejmě úplně super, můžete si k tomu ještě dát, co byste chtěli, klidně pita chleba, já bohužel nemůžu, takže možná, že v dalším receptu někdy bude i nějaká zdravá varianta, teda bezlepková varianta na pita chleba, zkusím určitě, proč ne, to je výborné, já jsem to vždycky měla ráda. No a já si jdu namazat krémy a jdu si kapnout do očí, protože můj dvoufazový odličovač od Nivea je katastrofální zlo, opravdu hnus. A já vám přeju krásné koukání ve vlogu, no a uvidíme se u ranního klipu. Tak, já vás vítám u ranního klipu a zase pokračujem. Já jsem teda před chvilkou vstávala, no asi před hodinou, než já se totiž k něčemu dokopu a než já se to rozhlídnu po tom světě, tak mi to trvá chvilku, ale to vůbec nevadí, už jsem tady. No a mohli jste vidět, tak si dodat toasty a dala jsem si k ním dneska jahody, protože na ně mám chuť, místo zeleniny, vždycky aspoň nějaké ovoce nebo zeleninu k tomu jídlu. No a samozřejmě si tady vypiju svůj kakoček vody. Tyhle ty skleničky úplně miluju, oni jsou úplně designové, úplně se mi hodí. A já jsem dostala od Monči na rozky a Lukáše, jako od švagrové se švagrem. Už skoro, jasné, už jasné. No a oni jsou úplně fakt topičkové. A já vím, že se z nich dobře pije. Mě úplně hezky vypadají, když si natáčím nebo něco. V těch jedních mám teda teďka růžičky, ale zjistila jsem, že se do toho moc nehodí, to moc vysoké na ně. A volá mi přítel, tak chvilinku. No, my něco zařizujeme, takže je to takové teďka trošičku, všechno jsem si zařídit samozřejmě a je to podstatné a o tom vám zase povím v jiných vlozích, nebojte. To je překvapko takové, uvidíme, co z toho bude. Mám pro vás víc takových překvapení, které jakoby mám naplánované, ale ještě nevím, co z toho úplně bude. Samozřejmě zatím jsme tam, kde jsme a je to super, všechno je OK. Akorát teda řeším teďka můj telefon, protože vám za chvilku ukážu, co můj přítel udělal s telefonem, který jsem mu předtím dala. No, já jsem příteli totiž tehdy, já jsem vám, že to držím, ale mám stativ tam a už jsem si sedla do pracovny a jsem úplně spokojená. Tak si vám budu povídat. Se sluníčko, mě se to zaplnilo, já jsem to zapomněla vymazat totiž. Což jsem si přetáhla, ještě jsem přetahovala něco, tak to chvilku trvalo, byli jsme ale s Kyrou venku ještě mezi tím, přišel od doktora, už je zdravý konečně, no a teda něco zařizujeme,
Ale chtěla jsem vám teda ukázat, co se teda stalo s tím telefonem, ale teď ho nabíjím v ložnici, takže vám ho ukážu potom, ale je to tady tahle ta moje stará osmička, která vlastně nebyla tak stará, no a přitom na ní skočil kolenem, takže vlastně ona se celá roztříštila. A já jsem mu tehdy vlastně dala svoje XR-ko a už jsem měla, myslím, tady tu 12-ku. A já jsem si to nechala, že vlastně budu s tou osmičkou, budu normálně fungovat, budu mít osmičku normálně jako telefon a že si tohle tu 12-ku, to pročko nechám jenom jako kameru a takové pracovní záležitosti, že si to nechám právě. No a pak mi to nějak nevyšlo, takže se mi zhatily plány, ale podívám se na tom, v jakém je stavu, protože ona předtím vůbec nefungovala, teď jsem ji zapla, jak jsem ji dala do zásuvky a vypadá to, že celá normálně je fachčí, takže uvidíme, ale nechám ji právě spravit, protože ta oprava už teď vlastně vyjde asi na čtvrtinu té ceny, než vyšla před tím rokem a půl. Což je teda masakr, jak to vlastně jede, že těch iPhoneů, to je fakt mazec, protože jich je tolik. Ale já teď půjdu něco ještě udělat na YouTube, půjdu si tady ještě něco do vlogu udělat a potom si uděláme nějaký dobrý oběd, ale my asi ještě teďka půjdeme něco zařídit, protože máme dopoledne ještě nějaké zařizovačky, no a potom ještě musím já k doktorce a ještě něco zařídit a potom už jsem úplně tajnostkařka, že? Ale tak všechno se dovíte, nemusíte se bát, jenom teď nevím, jak to všechno bude, tak o tom nechci moc mluvit, jakoby naplno samozřejmě, mě určitě chápete. Ale uděláme si nějaký dobrý oběd a mám v plánu udělat nějakou ňamku a docela mám chuť na nějakou zdravější variantu, nějakých snickersek nebo něco takového. Tak uvidím, jestli se mi to podaří. No, zdravější, trochu. Ale chtěla jsem si udělat míša na nuky domácí, ale budu do nich asi muset dát buď smetanu, že to vyšlehám jako smetanu s tím s tvarohem právě, protože ono to jinak bude dost takové tuhé a nebude to mít takovou tu dobrou chuť. Tak uvidím, no a zase trochu toho tuku nás jako nezabije, že jo? Je to jenom přece zdravější. A chtěla jsem ještě říct, že jsem si večer vlastně ještě dala po večeři, protože mi tam chyběly nějaké kalorie a bílkoviny a tuky. Tak já jsem si ještě dala korbačky s rajčatkem. A potom jsem si dala ještě platek syra, který mi akorát tak vyšel a měla jsem bílkoviny, tuky, sacharidy, všechno splněné. Takže úplně super, to už jsem potom nenatačila, protože už jsem si potom šla lehnout, jenom si má zuby. A já jsem šla potom spát, no a přítel mě vzbudil, protože on ještě hrál na PlayStationu. Mě včerejšku bolí ruce, pardon. On hrál na PlayStationu Dying Light, no a on to měl nahlas. A mě vzbudil takový ten rachot úplně, jak tam chodí ti zombíci, ne? A bojuje s nima a já jsem se úplně strašně plakala. Jsem šla za něm pomoci, říkám, hej, jako, ale já se bojím, jako nemůžeš to tady mít tak nahlas, ne? No on, že tam bych se strašně dlouhá, říkám, no dobré, ale já z toho infarkty, úplně už zabijím zombíky ze spaní, hej. Pak jako katastrofa. Sluníčka, tak takhle nějak ten telefon teda dopadl, ale zase moje prsa, se omlouvám. Ale takhle teda... Bože. Tak takhle teda dopadl, jo, ten telefon. A já si teda nechám opravit, abych ho mohla používat i při natáčení, když mi někdo bude volat nebo něco, tak ať nemusím furt přepínat, když něco budu hledat, tak ať můžu nechat zaplou kameru a můžu mít propojený vlastně telefon i iPad a můžu na nich fungovat, jak potřebuju. Já jsem to tak měla původně v plánu, no a pak se rozbil. A to předtím jenom to přední sklo originálně vyšlo nějakých 8 nebo 9 tisíc, normálně fakt. Jako i s prací, jo, ale jakože to vyšlo fakt jako tak draho a teď to vyjde asi na dvojku, i s prací už, takže už se to dá sehnat právě ty originální skla jako za normální cenu. Takže tak, no a musím nechat spravit i to zadní, jo, takže ono to asi vyjde asi na 5 000, no uvidíme. Každopádně je potřeba to spravit, zase škoda telefonu, že jo. Tak uvidíme, co mi řeknou ještě v tom mobilku a my teda jdem do uklízet byt. A potom si buď zacvičím, anebo už pojedeme do toho města, co potřebuji říct. Sluníčko, máme většinu hotovou, no a
Já se půjdu nachystat, protože půjdeme teda do města vyřizovat ty věci. Ale přidal řekl, že mě vezme na Čínu do restaurace, takže se těším, mám úplně chuť. Na to už jdeme do Hanks, tam to máme nejraději asi tady, co se týče u nás, na to čínské jídlo. Tam to mají fakt úplně skvělé, za pár korun hlavně. Taky, no ale zajdu koupit mléko kokosové, protože chci jako baristu od Alpra, jelikož chci udělat matcha latte a jsem zvědavá, jak to udělám, protože já jsem to měla v Praze v létě ze Starbucksu s kokosovým mlékem právě, to je výborné a protože nejlépe se našlehá ten barista od Alpra, což je úplně topka. Takže zajdu pro něj, doufám, že bude v tom Kauflandu, protože jestli ne, tak budu se dotiskat a přítel teda bude fakt nadšený. No, ale uvažuju, kam se dneska zajdu projít, no je ale hrozná zima. Dám si ale hodinky, protože jsem si ještě pořád nedala na ruku. A uvidím, kolik budu mít kroku, jak přijdu domů, protože buď půjdu pak na Olešnou, anebo teda se zajdem jenom potom projít s psíkem zase kolem řeky. No Soníčka, já už jsem oblečená, to jsou teda ty kalhoty, co jsem si kupovala v tom Sinceji, no a můj jediný červený rolák, který mám, takže já jsem si musela vzít tenhle a teď vidím, jo, říkám příteli, hej, nemakej na to zrcadlo, vidíte to? Prostě jako to snad není možné. Dobré, tak já budu čistit zrcadlo ještě a my už půjdeme vyřídit ty věci, na ten oběd si zajdem. No a potřebuju už, aby mi přišly nové hadry, protože mě to irituje, ta barva tady, tahleta. No, ale mám tady ještě tenhle ten regálek, který přijde tam. Tam bude moc pěkný a jinak to teda máme takhle moc hezké tady. Jo, jo, paráda. Ale vlastně to jsou skla k tomu regálku. Věříme, že to bude držet, jsou zabalené právě. A vyrážíme. Tada. Jo, tady já mám takhle ten svůj uhledně neuhledný culík udělal jenom, jsem to nějak prostě upatlala, to je jedno. No a musím si vyčistit ještě brýlky. Nevím, jsem nějaká úplně polámaná, nevím, já to mám dostat, tak asi z toho. S tím jsem nějaká nakřapnutá, jako nachlazená. Tak, snad to bude ok, hlavně ani nemám moc chuť k jídlu dneska. Nevím, no. Soníčka, vás zdravím a my jsme teda, přítel si šel zařídit praxi a teda je strašná zima, jsem myslela, že není taková zima, proto mám i respirátor na puse, protože je fakt strašná kosa, mám, že mi rozumíte, no a tak já jsem tak oblečená, krásně, dala jsem si vysoké kozačky a já jsem ale nečekala, že bude taková zima, takže my jsme od polikliniky museli jet autobusem, to já bych jako vůbec, jsem nebyla schopná pomalu dojít ani na tu polikliniku, protože jsem úplně mrzla. No a teď vlastně musíme ještě nahoru na magistrát a potom do Frýdy a potom ještě do toho Kauflandu, no a to já bych úplně zmrzla, takže musíme jít autobusem, ale vynahradíme si to večer potom na procházce s Kiriskem. Ještě vyreklamovat ty sluchátka v Alze a to už máme všechno vyřešené. Už jsme byli i doma, už jsme se išli převléct, strašná kosa a vzali jsme Kirusan ven a já musím do Teska, protože to mlíko, které jsem chtěla, nebyla nikde. Jenomže my jsme potom šli z magistratu vlastně dolů, takže jsme nešli do toho Kauflandu, no ale nebylo nikde po cestě, jsem byla vlastně ve zdravé výživě, byli jsme ve Zverimaxu, tak tam je jasné, že tam nebude, že? Ale byli jsme ve Zverimaxu tam, kde chodíme. Takže mám pro vás pár tipů a pár ňamínek pro naše zvířatka, co kupujeme rádi. I když většinou kupujeme, nebo většinou, stává se, že kupujeme i něco jiného. Spíš tak té kyře, ale králičkovi kupujeme pořád to stejné, ona
je s tím spokojený a dělá mu to dobře, takže vám to všechno ukážu. No a my teda valíme do Teska, rychle jenom pro to mléko a potom si zacvičíme večer. Dneska pořádně rozbijeme zadek a nohy, protože mám tréninkový plán asi na cca 14 týdnů, no těch 12. A jak by to asi mělo být, těch 8 až 12 týdnů. No a jak ho mám nastavený, tak jsem ještě ani jednou necvičila zadek. Protože mi to buď nevyšlo, že jsem začala vlastně ten den, jak jsem si to nastavila. Ale jeden týden jsem vynechala, protože mi nebylo dobře a byla jsem nemocná. Sluníčka, my už jsme doma. Hurá! Strašná zima, dnes bije úplně. Ale potkali jsme ještě mamču od přítele. Takže já tě zdravím, Renatko. A děkuji, že se koukáš na tyhle ty vlogy, to je jasné. No, a já vám teda ukážu, co jsem koupila, protože jsme koupili teda něco samozřejmě pro zvířatka, byla jsem ve zdravé výživě, protože tam dneska bylo vlastně otevřeno, byli jsme na magistrátu, tam je větší vega, tam je to super, tam rada nakupuju, ještě rada nakupuju i ve Svěrnově a tady máme takovou malinkou hmyzku v podloubí. Tak, ale začneme teda zvířatkama. Byli jsme teda v Zverimexu na Janačkové, takovým to malinkem, tam rádi chodíme a kupujeme pro králička tady tyhle ty Vitality Snack. Mě tam mají za super cenu, můžete vidět 38 korun. No a hlavně oni neobsahují nic špatného, jsou čistě jenom, tady ty jsou z mrkve a tady ty jsou čistě jenom z řepy, jsou super a strašně moc jich chutná, i tady ty úplně zbožňuje Lolík. No a já jsem vzali teda dvě od každého, ještě tu mám teda jedny řepové, takže tyto. No. A potom jsme koupili tyhle ty jablíčkové tyčinky, já kupuju bez medu a takových těch věcí, co by králičci jako neměli. Takže kupuju tady tyto, ty jablíčkové má ze všech nejradši, on je úplně miluje. On totiž je strašně vybíravý, takže jsme rádi, že jsme našli, co má rád. No, takže tohle. No, potom pro naši Lulino jsme teda vzali sice Friskies, ale vzali jsme jí tady tyhle ty měkoučké slaninky, protože ona teď jak přezubuje, tak fakt nemůže nic tvrdého, mám strach, aby ty zuby potom neměla v nějakém dezolátním stavu křivé, nebo aby jí špatně nenarostly a potom jí nebolely. No a potom jsme vzali tyhle ty měkounké Dentalite. Oni jsou úplně totálně měkoučké. No, jako nepřišlo mi, že by to složení bylo nějaké strašné, vůbec, takže si myslím, že zase na to, že ona přezubuje a jsou fakt hodně měkké tady ty, tak jsou super, no ona to měla asi pět minut, my jsme se převlíkli, jak jsme přišli, ještě jsme s ní hned ven. Proto vždycky nejlepší mít něco po ruce, rychleji dát kokínko a potom aspoň se můžeme převlézt, když přijdeme někde z nakupu nebo nějak pěkně oblečení ze školy z práce, abychom se mohli převlézt do venkovního a pěkně jít vyřadit ven. Tak. A tohle teda bylo jenom, to se týče těch základních pár kokinek, co třeba fakt kupujeme častěji, jinak granule, kupujeme wildky, já vám je potom ukážu, teď nevím přesně, jak se jmenují, ale super premiové lososové kupujeme pro štěňata, toho většího vzrůstu, no a králičkovi kupujeme nutrinky samozřejmě, jako zdají se mi jedny z těch lepších a on je má rád, zeleninové, takže tyhle. Taky vám je příště ukážu, až půjdem nakoupit zase granulky, tak určitě vám to zase ukážu, nebojte. No, ale byla jsem teda v DM-ku ještě a tam jsem si jenom vzala tady tyhle ty nějaké chrumkalky a to jsou nějaké kukuřičné lupinky a oni jsou srdíčka a jsou to jako slaný karamel, bez lepku, bez soji, bez ořechu. Ale je tam teda mléko, protože je to vlastně z přichutí slaný karamel, takže nějaké stopové množství mléka tam je, sušeného. No potom to vyzkoušíme po cvičení, teďka jsem plná ještě z oběda. Fakt úplně, já jsem se úplně nadlábla, to jste mohli vidět, mňamka, fakt úplně boží tam jídlo. Za pár kaček a hlavně to bylo, já jsem tady tohleto zkoušela poprvé, úplně, to bylo přesně to, co jsem hledala, úplně strašně dobré. No. Skočila jsem teda do Bíly, jak jsem říkala, hledat to mléko, které nikde nebylo, ano, už vám to říkám dopředu, nebylo, nikde jsem ho nesehnala, ale koupili jsme naši oblíbenou Costa Coffee, milujeme, já asi miluju víc než Starbucks Costu, tak je moc dobrá. Tak, a teď jsem teda byla ve zdravé výživě. Tak, sluníčka. Občas si kupuju tady tyhle ty kombo tyčinky, jako není to úplně nic nejzdravějšího, ale není to zase úplně jako nic nejhoršího. Jo, tuhle to jsem neměla snad tak 3 měsíce. Fakt úplně dlouho jsem ji neměla.
No, ale potom jsem vám teda chtěla ukázat ještě ty tyčinky, které tam mají na výběr. Co se týče těch karobových, jak jsem vám ukazovala vlastně ve vlogu, těch zdravějších nahražek nebo výběru kokinek, když máte na něco chuť. Takže tato za mě úplně top. Potom mají samozřejmě marcipánovou, tak to je klasika, mají tam i takovou, to ano. Fakt super, oni mají jenom 35 gramů, myslím, tady ty maličké. Ne, dobře, tak 50, sorry, kecám. 50 gramů mají, ale jsou fakt úplně dobročké. Potom samozřejmě taky klasika, kokosový kmen barevný. A potom jsem si vzala tady tu arašidovou a tu jsem teda ještě neměla, takže tu potom vyzkoušíme. Možná ještě v tomhle blogu ji s váma vyzkouším, abych vám řekla, jaká je, jestli je fakt dobrá, nebo nestojí nic moc. No ale samozřejmě naši himalajskou sůl, protože nám došla a máme jenom vlastně do mlínku. A mlínek jako už teda už funguje prý líp, David říkal. No ale on to ve hmoždíři nám rozkloukl teda sůl, abychom měli, takže ještě, že mám tak silného chlapa, protože mi to nic oboha nešlo. No a potom jsme tam koupili tady tohoto přírodní pastu, která je bez lepku, bez fluoridu, bez nějakých slus, vy možná někdo víte, co to je. Ještě mi tak lidi napište do komentáře, nevím. No ale jinak, teda je to přirozeně bělicí účinek bez poškození skloviny, výtažek ze zrnek grepu působí antibakteriálně, perila, brání vzniku kyselin a aloe vera má blahodárné účinky na dásně. Obsahuje eterické oleje, čajovníku a skořice. Takže by to mělo být fajn. A ty co? No já jsem to dala na zem, že? Je teď to láka, božatko. Takže jsme koupili tuto, protože jsem se dívala vlastně ti stomatologové, to jsou? Přestaň. Kirunko. Stomatologové, oni vlastně... tam jsem viděla nějakou studii, které zubní pasty teda patří mezi nějakých top 10 a které právě jsou nejvíc škodí těm dásním při dlouhodobém používání a tak. Takže vám řeknu, že drogerkové pasty na zuby, to je to nejhorší, co můžete udělat. Tak jako se šamponami a se šampony, tak jako s kosmetikou na pleť, na tělo, no to je děs, já nekupuju teda. Fakt nekupuju, jediné co kupuju, tak sprchače teda odbalej. Přestojí 20 a nějak mi teda nějak nevadily, ale teď mě trochu začaly vysušovat. No a jinak já volím spíš třeba Sephoru, nebo opravdu si trochu připlatím za tu značku. A kolikrát to tam ani není dražší, jakože o moc, jenom fakt je opravdu vhodné volit ty kvalitní suroviny, z kterých to je fakt vyrobené. Jo, tak je to babi, ty bez zuby pejsku? No teď nemazově vypadaly zoubky totiž, božatko malé, no já vím, tě bolí zoubky, já vím lásko. Takže tuhle jsme koupili, je přírodní a jste jako tam fakt mají jedny z těch kvalitnějších super premiových past v těch zdravých výživách. A teda, už nebudu to okecávat, tady je konečně barista. Alpro barista, já tady bráním úplně kokinka s vlastním tělem. Takže chtěla jsem kokosového, protože do toho mačaty latte opravdu úplně zbožňuju kokosové mléko, jenomže bohužel jsem ho nikdy nesehnala, to baristové, a chtěla jsem fakt, jako aby to vyšlehalo tak, jak já chci. Takže si uděláme s mandlovým mlékem, mandlové mléko je taky skvělé, no nějaký zuboží tam má, ale úplně alba. A takže uvidíme. Mám na to hroznou chuť, jdem si to udělat. Koukejte na to, to se, já jsem z toho úplně odvařená, to je nádherné, strašně moc cute, úplně to je, fakt, úplně nádherné, Jezus. Jsem na brýle, vůbec nevidím, ale to nevadí,
na sluníčka úplně strašná. Ježiš, to je tak strašně krásné, koukejte, prostě to se fakt úplně povedlo. Tak zničíme ten estetik efekt, ale zamícháme to pořádně. Tak, já mám totiž jenom papírové brčka z IKEA, jelikož ty kovové tam nemají a neměli už dlouho. A já jsem je dlouho teďka nikde právě neviděla. Takže kdybych je viděla, tak si je hned určitě koupím. No, fakt je zhaním. Jestli víte někdo kde, tak mi napište do komentáře, kde si je mám koupit. Mňam. Mňam, to je ňamutkové úplně. Jsi zavělila, jdeme ven. Mě naštěstí stihlo uschnout můj nejoblíbenější outfit na cvičení, takže můžu zase cvičit v tom, co mám ráda. A my jdeme ven. Kiršan, jdeme ven. Let's go. Ano, panička se obětovává na po tebe pořád, bo tě miunka. No jasné. No jo, kdo tam je, Kiro? Miunka. No jo, tak pojď. Chci vám říct, že to byl totální hardcore toto, protože jsem dlouho necvičila s tak těžkýma váhama na, ještě na zadek a nohy. Já jsem si právě udělala trénink, aby to bylo i na nohy, i na prdel, teda pardon, na zadek, opravdu tak nějak systematicky, protože máme vlastně během týdne full body a snažím se hodně chodit a opravdu nechci namáhat až tak ty klouby, ale jeden den v týdnu fakt jako tomu se snažit aspoň dát pořádně, protože já na ten zadek i na ty nohy jako mám v tom týdnu ještě nějaké ty tréninky, jak jsem říkala. Ale musím říct, že teda mazec. Omlouvám se, mi se asi v půlce vypla kamera, vypl se mi telefon, takže já jsem ji šla nabít a přítel už spí, on stává brzo do práce, omlouvám se. Vím, že jsem ho nezbudila. No a já si jdu hodit sprchu. A ukážu vám, co všechno musím ještě sníst na večeři, protože mi chybí domakér trošku, ale nesmíme to zanechat. Mě vylekala, že Kira tam něco dlabe v kuchyni, tak jsem to tady vypla. Rozběhla jsem se tam, úplně polekana, no a ne, přítel vstal, má hlad, on Bažatko nemůže spát, protože my jsme byli teď zvyklí vlastně, jak on byl doma, že tak my jsme byli zvyklí jako jíst taky později, kolem té desáté až, tu večeři, a ještě taky my jsme chodili spát kolem mezi 10 a 12, jo, někdy jako, to, že já jsem musela až ve dvě, tak to spíš byl moje porouchané spaní před menstruací. Ale jako Božatko právě nemůže spát, no, takže šel na papa, tak já jsem mu teda věnovala svoje hranolky, co jsem měla glasosovi, s lososem, tak, ale moc jich není, no, jako já si tam dávám tak kolo těch mezi 100 a 150 gramy, takže toho moc není těch hranolek, jako co se týče pro něj, no a takže tam, tak si to vzala, jsem mu k tomu dala sýr, protože já mám ráda třeba si dát jenom sýr na hranolky, sice už nebyly moc teple, tak aspoň tak k tomu my kupujeme z Alberta sýr, tam je úplně nejlepší plátkově. Já teda kupuju Goudu Light, to miluju. No, ale dost, chtěla jsem vám teda říct, jak chutnají tady ty ňamky. Já jsem si teda řekla, že si je nedám, jakoby teďka po cvičení, ale jeden kvůli vám zkusím. Jsou to takové krásné srdíčka, jako kořičné, bez lepku, bez oříšku a bez soji. A myslím si, že ty kečupové jsou dokonce i bez mléka, bez laktózy, ale nechci kecat, jsou v démku. No, stojí 30 korun ten balíček, 30 gramový, ale tak jako ono to zase není až tolik peněz, když to je také zdravé. No a jak říkal můj přítel, když musí všude ubrat, tak někde přidat musí, že jo?
A já jsem zvyklá na právě slané příchutě jako kukuřičných sneků, což asi většina z nás, tak jsem na to zvědavá. O můj bože. Mám takový pocit, že jsem to neměla teď zkoušet. Protože se mi to už nepleze do tabulek. Tak tohle vůbec nelepí na zuby, vůbec to rozplyne v puse. A je to strašně dobré, není to přeslazeno. Vždycká, tak toto je strop. Tohle teď asi uvidíte v mých nákupech. Ale uvažuju, že příští týden, tenhle týden ne, musíme sníst, co máme doma, takže budu pořádně vařit z toho, co je doma. No, ale že bychom si ten další týden, přes týden, udělali takový týdenní nákup, že bych chodila ve středu nakupovat, přes středy mám volna. No a myslím si, že by to bylo fajn udělat takový jednou za čas třeba, když se mi nějak obnoví zase nějak jako ty nákupy a ten sortiment, co budem papat, tak že bych vám to natočila vždycky jako takové 10, 20, 20 minutové video, kdy vlastně vám řeknu, co jsem nakoupila, proč jsem to koupila, jak se nám to změnilo, proč se nám to změnilo, co a tak. Myslím, že to bude super, takže určitě hoďte lajčík, jestli chcete, sluníčka, a já si jdu dodělat tu večeři, teď si konečně sprchu a rozloučit se s váma, ukázat hlavně večeři a makra, to jsem netažila. Snažila teda, já používám Yazio, můžete vidět, a já jsem se teda snažila vám to takhle všechno dopsat, aby se to viděli i při těch jídlech, ale tady vidíte teda, co jsem dneska snědla, já teda jím tolik, já to tak mám nastavené, tohle je můj kalorický deficit, který mám vypočtený podle fitnessáku, jo, takže tady můžete vidět, kterého je dneska teda, abyste viděli, jo, takže takhle to tady mám, jenom abych vám to tak přiblížila. Já mám teda koupený premium účet na Fitbitkách, a mám to propojené s právě s, jako s Yazijem, ty hodinky, jenomže mě se to tam nepropoje, takže tam jde vidět, kolik mám spáleno, ale ještě vám ukážu hodinky. Sluníčka, já už se teda jenom najím, mám tady teda salátek vlastně jakoby k tomu jídlu, ale mám tam ještě tvarušky, abych doplnila bílkoviny, jelikož já zaplacila kalorie, jelikož mi chyběly, takže jo. No a tady mám vlastně lososa s hrnulkama a ještě tady mám vlastně sendvič a v tom sendviči mám taky tvarušky a mám tam špenát ještě. Abych měla pořádně vlákniny a železa, protože se blíží menstruace. Ano, už jsem to mluvila milionkrát, pardon. Ale já vám moc krát děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Opravdu si toho moc vážím. Určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu. Tam každý den dávám inspiraci ve stories. Samozřejmě se snažím přidávat co nejvíc mého oblíbeného kontentu, co se týče vaření, cvičení. A i fotek jakoby z běžného života, co vidíte i tady ve vlozích. Můj běžný život. No a samozřejmě budu moc ráda za like a za odběr, klidně nechte nějaký komentáře, jestli chcete něco doplnit, nebo co byste rádi viděli, nebo jestli se vám tohleto video líbilo, já budu moc ráda. Já už jsem unavená, plně mrtvá dneska, ale jsem ráda, že jsem vám mohla ukázat svůj nový trénink na zadek a na nohy, ukázat vám zase pár zdravých receptů a vzít vás do svého běžného života. Moc mě to baví a moc krát vám děkuju za všechny a za všechno, že jste tady a koukali jste se. Tak se mějte krásně. Thank you.